Takže ahoj, vítejte u mého dalšího videa a teď to bude, jak jsem vám slíbila, skořicová výzva nebo challenge a mám tady svoji BFF. Ahoj. Sapču, to už znáte a tak asi začneme. Můžu začít? Zima skořice, abyste viděli. To bude vidět, asi jo. Je docela zima, co? Tady to asi bude stačit, ne? Jako snad nechcete, aby jsme se zabili. Takže 3, 2, 1, teď. Není ti něco. Tak asi. Takže to se už ani nemusím já těšit. Fuj. To nezkoušejte. Chutná to jako rozumíte štrůdl ze skořicí. Co to je? Takže teď já. Umiju jenom lžičku. To asi nedopadne dobře, no. Netěš se, Sabi. To jsi ani neměla říkat. Já jsem se tě úplně zaskočil mi to úplně. Víte, jak to chutná. To chutná úplně jako rozumitej štrůdl s tou skořicí. Rozumitej. Tak pojď, Sabi, dej si stejně jako já. Že se uduse. Já se bojím. Dej si to úplně do krku, udusíš se. Kašli. No ještě tady je. Koukejte, jak nás podvedla. Tvoj! Chceš pití? Jo. Co jsem říkala? Tvoj. Tvoj. Můžu úplně zaskočit. Sada, nevypijte to celý. To je úplně hořký a krku to je úplně fuj. A víte, co jsem si uvědomila? Fuj. Že všichni to spolkli, jediný skoro my ne. Takže my to musíme dát ještě jednou. Ne. Já to už nedám. Sabi, všichni to dali, jediný my ne, takže ještě pojď. Ne. Aspoň takhle, jako jo. Nesuďte nás za to, jako, že jsme si dali málo. No tak, přidám. Takhle. Ne, já nechci ty voda. Fuj, to je úplně hrozný. Já se s tím zabiju. Takže, ještě si napiju. Mám to úplně v krku. Já taky. 3, 2, 1. To nedáš. 1, teď. No, Pepř by byl hodně horší.
Moment. No takže máme druhý kolo, takže Dara si dala druhý kolo, taky to nevyšlo, takže možná dostává úkol a já si myslím, že to taky nedokáže, takže budu mít asi taky úkol. A to radši ani nebudu zkoušet, je to fakt hrozný. Napoprvé si řeknete, že skořice je moc sladká, ale když ji fakt dáte jenom samotnou, uvidíte, jak je to hnusný. Ty si tam Sabi dá nějaký drobky. Jdem z kořice rozmíčená. Z kořice. Takže Sabi? Ne. Já to nedokážu fakt, jako už stačilo mi to jenom jednou. Vážně, já už do toho asi nejdu. Nejdu, protože tohle je tak jako lepší už bylo to těsto. Teda mouka. No. To už bylo lepší než tohle. Čekejte. To bylo ohromně lepší. Ohromně moc. Tak pojď Sabček. Ne, já to nedokážu, říkám. No jo, no holka. Boj je boj. A za boj musíš bojovat. Takže já to teď fakt nedám. Já jsem koukala na YouTube, jak tam dávala jako polívkovou řící, tam velikou tam dávat. To bych už byla dávno mrtvá. Tak pojď Sabi, zkusit to. Já to nedokážu těžit. Hele, a počkejte, ještě jsem vám chtěla říct. Jestli byste chtěli, abychom se zase takhle zabili, tak já to udělám se Segrou klidně, jako jestli byste chtěli. Tak pojď Sabi, 3, 2, 1, teď. Připravím ti pití. No pojď. Nestrkej si to do kuku, bude ti blbě. Dělej. Vážně se pobliješ. Jestli to jako ona jde, tak já to taky dám jako. Dáš to. No, už je. To fakt pálí. A víte co, já to dám za Sabču, já si to... Teď už na to prdím, ale já to dám, já jsem boj. Prostě. Jako dám to, jako dám se docela jako hodně, jo. Boj. Je to hnusné. Vidíš, že to ani nedokážeš ty, to ani nedokáže, to ani nedokáže, ani nevím kdo. Prostě nikdo to nedokáže, no možná někdo jo, ale... Prostě je to moc hořký a to jako má být, skořice má být sladká a ne takováhle úplně horká. A hnusná. To je jako horor. Dala jsem to. Ona to dala. Víte co, tak si taky zkuste, víš, to je úplně, nebudu úplně skrut, to je úplně jak štrůdl, vážně úplně rozemrtej fuj. A mě štrůdl chutná. Taky, ale ne rozemrtej ze skořic. No, dneska udělám to štrůdl s mamkou, když už máme skořice. A takže my se s váma loučíme. No a jestli se vám to líbilo, tak dejte like. A pokud ne, tak
dislike. A jinak odbírejte. Takže A čusák.